viděl jsem, že tam některým psali, asi, že to sečetl třeba dvě kola, nebo tak. Že to napsal 53 vteřin nebo 54, ale nevím, 3x, 4x to tam viděl. Že to nezapočítá jedno kolo, jakoby. Vím, že to udělal Valouškovi a ještě myslím i Bernátkovi, nevím, nejsem si jistý.
Thank you.